Vážení přátelé, obracíme se na vás, kteří jste porozuměli a přijali poslání Hudebního divadla dětem. Divadla, které hostuje se svými výchovnými koncerty, hudebními pohádkami a muzikály v divadlech celé České republiky již 20 let. Přiváží vždy radost i ponaučení dětem základních a mateřských škol. A jeho tvorba si po celou dobu zachovává kvalitu, díky které se těší stálému zájmu. Vzhledem k nařízení ohledně koronaviru nemohlo Hudební divadlo dětem odehrát 40 jarních koncertů pro přibližně 12 000 dětí a následně ani 60 výchovných koncertů pečlivě připravených pro podzimní a zimní turné 2020. Hudební divadlo dětem se samozřejmě snaží zůstávat se školami v komunikaci a sdílet alespoň své audionahrávky k jednotlivým hudebním představením dětem i pedagogům zdarma. Ve víře, že žákům, kteří nemohou na konkrétní představení se svou školou přijít, může toto umělecké dílo alespoň částečně nahradit chybějící zážitek z divadla a obohatit atmosféru současné výuky. Jednáme nyní s divadly i se školami ohledně přeložení termínů hudebně divadelních představení na rok 2021 a připravujeme streamovací zařízení pro digitální přenos, protože v tuto chvíli ještě není jisté, zda se budou moci kulturní akce v dalším roce realizovat. Hudební divadlo dětem nemá stálou dotovanou scénu. Vyjíždí za svými diváky do divadel ve všech koutech České republiky. Zůstalo tedy nyní fakticky bez příjmů, které běžně činí školní vstupné a spolupráce regionálních partnerů. Jsme si jisti, že i vás se současná situace více nebo méně dotýká, ať už v rodinách nebo ve firmách. Přesto nám možná můžete svou vstřícností pomoci tuto nelehkou dobu překonat a společně se tak podílet na zachování mnohaleté, citlivé, výchovně kulturní práce pro děti. Roste na planetě dalšího zítřka, přináší mnoho radosti barvami, vůněmi, si měhýčka. Když povedeš své srdce životem, na našich webových stránkách naleznete termíny a místa výchovných koncertů, které nemohly být odehrány, a také termíny budoucích připravovaných akcí. Věříme, že budeme moci v dalším období opět přivážet radost a ponaučení těm nejmenším do divadel na mnoha místa České republiky. V této chvíli nás můžete podpořit například i nákupem CD s hudebními pohádkami z našeho e-shopu, protože CDčko vás nepoprská. Lásku v oběti, která darovat se pro ní musí.